myslím si, že to zvládne bez mikráku. Tak. Tak. Jistě víte, dneska je tomu přesně 60 let, co se v rodině Elišky a Vladimíra Novákovi rozezněl dětský pláč. A na svět přišel malý Vladimírek. Pomalence Vojtovi a před nejmladší Mírkem. A na hlas. Tak ještě jednou, jo? Asi všem malý Vladimírek jako třetí v pořadí po Helence, Vojtovi a před nejmladším Mírkem. Byl to klučík k světu. Dařilo se mu. A jako miminko mlíčkem řádně krmené. Mlíčko mu kutnalo. Ale aby nestrádal a rostl, musel začít dostávat řídko krupičku a zeleninové polívčičky, které mu odznají dodnes. Samozřejmě pro miminka žádný slaný. Trochu se musí zaprasit. Odznají. Malý Vladík rostl, začaly budou zubky, které bylo samozřejmě nutné čistit. Naučil se to hodně dobře, za chvilku si je čistil úplně sám. Dalším pokrmem, který byl bezesporu spojen s jeho mládím a byl mu velice často předkládán, byl vynikající pudink. Když mu vyrostl, začal malý, jak mu tehdy všichni říkali, Vlaďa, navštěvovat základní devítiletou školu, kde byl žáčkem spíš průměrný. S bratránci a setřenicemi, kteří přijížděli každým rokem na prázdniny, kamarády a bratrem Mírkem začali podnikat výpravy po stavení a blízkém okolí a také hrát tradiční dětské hry, ze kterých byl jejich stařeček úzovkám celý štěstím bez sebe a dost často hrozil výprask. Chudák malé, smrt! Není se čemu divit, hrozila smrt. Když tyto hry spočívaly například v tom, že rozházeli složené seno nebo vypalovali hořící svíčkou nápisy na trámy. Jeho mladší bratr Mírka, Mírek, pro něho byl malý Vlaďa vzorem, jej musel hlídat, což se Vlaďovi zrovna moc nehodilo. A tak toto hlídání skončilo například s trstnýma žbítkama za jizdy a rozbitou bratrovou hlavou. Jednou dokonce jeho prostřelením diabolkou ze duchovky, které naštěstí skončilo jen obrovskou modrinou podřinou na bratrově příště. Ty byl. Zdroje.
Souběžně se základkou navštěvoval lidovou školu umění, kde se učil hrát na tahací harmoniku. Po jejím absolvování pochopil, že harmonika není nástroj, který by se hodil do kapely. Tou jeho první kapelou byla kapela Saturn, kde už hrál na bicí. A bubnování už zůstal a šlo mu to. Muzika se pro něj stala úplně vším. Po nastoupení na střední učiliště, kde se učil a vyučil spolovým montérem, a jako správný mladík se začal holit.